se! Zdravý panelák má kolem sotky bytů a to v každém bytě aspoň jeden pokoj bytů. Pokoj je plnej plakátů, plánů, slu a touhy, pohnou s něčím nebo aspoň dělat kroky dlouhý. Obejváku rodiče si kůži zaspávají, křičí smutno z blází na se a hned je to v háji. Po chodíku dvakrát jedem, je dlouhá chvíle, lezou na nás myšlenky a hejou plný síle. Zdá se, že je ten správný čas, chytnou vítr, co žene nás. Zkuste nás jednou vážně brát, my už máme svůj jízdní řád. Zkuste nás aspoň chvíli brát, to vás nemůže tak moc stát. Zdá se, že je ten správný čas, chytnou vítr, co žene save for my